Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, dnešním videu bude opět sbírka mých slizů, no a můžeme jít na to. Takže jako první, to mám tohle z tu ultra plastelinu, mluvám se, že to není sliz, ale je to ultra plastelina. A je to takhle šedá. Má v sobě kuličky, které jsem tam teda přidala, nějaký třpitky, srdíčka a všechno možný. A je úplně superová. Jo, to je úplně superová. A hrozně dobře se natahuje prostě. A je hrozně měkká. A takovouhle žádnou ultraplastelinu pak nezežnete. Prostě nic jsem si nedělala a sama se mi takhle udělala. Je úplně božská. Takže to je moje první ultraplastelina. No, můžeme jít na další. No a moje další ultraplastelina je taková zelená. S žlutýma kuličkama a voní po mátě, ale fakt hrozně moc voní po té mátě, vůbec mi nevyčichla, už ji mám rok a vůbec mi nevyčichla a zase taky super natahuje, už je teda trošku tuší, ale furt je krásně jako, že elastická, ale někdy z ní vypadávají ty kuličky, když třeba takhle trhnete, tak z ní vypadávají ty kuličky. Ale jinak je úplně božská. No a moje úplně poslední ultraplastelina je tam ta fialová a má v sobě i tu svítící kuličku, nebo ne, teď sebe mám ní vyndanou, a je takhle fialová a má takový třpitky v sobě a ta je úplně taky krásně elastická, úplně jak ta šedá. Že se fakt dá natahovat do neuvěřitelných rozměrů. No a teď vám ukážu, tady ta kulička, vám ukážu, jak to hezky svítí, ale nevím, jestli mi to povede, protože musíte s tím hodně bouchnout a ono se není moc vidět na světle, takže bohužel. A můžu vám ukázat samotnou kuličku, to možná bude vidět líp, jak bliká. Jo, takhle to vidíte, prostě různě barvy. Jo. Takže aspoň takhle jsem vám to ukázala, omlouvám se, že jsem vám to neukázala jakože úplně, jak to prostě svítí, ale tak aspoň takhle. A to je pak úplně úžasná. Skill se natahuje. A to jsou třeba moje úplně všechny ultraplasteliny. No a jako první sliz jsem se vám rozhodla ukázat tenhle ten. Značky slimy a je takhle modrý. Ten sliz byl až prostě podsaď a teď je ho tam hrozně moc málo, nevím proč. Ten sliz se prostě, všechny ty slizy podle mě se zcvrkávají, vůbec teda nelepí, když se s ním takhle hrajete, ale když je třeba necháte v ruce jakože delší dobu, ale musím říct, že se teda úplně mega natahuje. Takže tak, já jsem tady na zahradě, takže vám ho asi neukážu úplně mega natažnej, protože nechci, aby mi spadl na zem a byl špinavý, což je samozřejmě logický. No, ale je takhle krásně modrý. Byla k němu taky svítící kulička, ale taky by to nebylo vidět, takže vám ji nebudu ukazovat. A tohle je můj asi fakt nejoblíbenější sliz, který jsem kdy prostě si koupila, protože on je superový. Vůbec nelepí, což je na tom úplně to nejlepší, že prostě nelepí a že se megálně natahuje. A teď vám ukážu jednu věc. Když ho dáte do krabičky, tak vám začne prdět. Ježiši, fuj. Takže toho radši necháme. Jako další sliz, tu mám taky od značky Slimy. A i takhle jsou vonavý. Já mám teda zelený a ten voní po mátě. A ten se taky elasticky natahuje. A fakt voní po mátě, hrozně moc. A ještě jsem měla teda takovej žlutej. Ale ten žlutej, tam se mi prostě dostala hrozně moc špíny. A tak jsem tam v ní měla málo trap. Hodně vlasů a navíc k tomu ještě byl takovej úplně jako malinký
A ten vonil teda po banánu, ale nevonil tak silně, jako voní tenhle ten zelený po té mátě, takže to fakt super úplně a já s těma slizema fakt hrozně moc ráda hraju. Nevím jak my, ale já si myslím, že taky si se slizema hrozně moc rádi hrajete. To je super, úplně mega super. A ta vůně to znamená odolat, čuchněte si, jo, čuchněte si. Čuchněte. To je fakt super. Tak a můžeme jít na další slis. Jako další slis mám tenhle ten oranžový, který není konkrétně od žádný značky. Koupila jsem ho teda v Kiku, jenom jestli vás to zajímá. A ten teda, on je takový spíš vodový, takže natávat se moc nedá, ale nelepí, za to jsem taky ráda. On je takový jako, že se prostě roztrhne, ale takový na pomačkání, on je takový spíš jako tekutej, takový jako dobrý, jo, fakt dobrý. A hrozně se mi taky líbí. A prostě, tak, a je fakt moc hezký. Když se, tak jako se natáhne, jo, ale ne úplně třeba, jak jsme si ukazovali ty slzy slimy. Jo, ty se na toho fakt mega elasticky. Ale je fakt dobrý, no a můžeme jít na další. No a další sliz mám v téhle krabice, ale tenhle sliz, co jsem si vyrobila v té krabice, tak mi prostě svrnul, takže jsem si tam dala jiný. A ten jsem koupila společně s tím oranžovým. Taky v Kiku a má úplně stejnou konzistenci, ten vám nemusím ukazovat. Jo, taky takový tektej. A jenom, jestli vás zajímalo, jaká je vlastně moje nejúměnější barva, tak prostě to je úplně tahle ta růžová. Úplně taková, ne ani tmavá, ne ani světla. Taková úplně ta neonková a úplně božská. Jo, mně se prostě ta barva hrozně moc líbí. Jo, a tenhle se dokonce asi natahuje ještě méně. Taky jako dobrý na pomačkání, ale moc ne dobrý na natahování. No a to teda byla celá sbírka mých slizů a ultraplastelín. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like a odběr. No a u dalšího videa. Ahoj!